No. Hezký den, milí diváci. Já se strašně omlouvám, samozřejmě začíná další díl pořadu Můžu dál, ale já se právě dívám na nebezpečný vztahy. Taky se na to díváte. Já jsem z toho úplně na nervy vždycky. Hele, a dneska je tam, tohle to je matka toho kluka a ten jim dělá takový věci, abych ho vyděděl, já bych ho okamžitě vyděděl. Vteřinku. No, hele, tohle to by měla být jeho matka. A včera to bylo tak, že to nakonec nebyla jeho matka, byla to jeho sestra. A oni se smířili a začali spolu žít. To je ne s tou matkou, s tou si, já už si to nepamatuju. No, je to neskutečný. Já samozřejmě se vám budu hned věnovat, ale dejte mi vteřinku, protože... On je z toho úplně na nervy, já se mu nedivím. Opravdu, milí diváci, za malou chvíli začínáme, vám všem hezký dobrý večer a za chvilku začínám Můžu dál. Úplně normálně jako vždycky, jen vteřinku. To si jako děláš fakt srandu. Honza Sluníčko, ne, to je prosím tě takzvaná televizní terapie. To znamená, že ty si potkal úplně cizího chlapa, o kterém si ani nevěděl, jaký má povolání? Ano. Aleši, měl bys na mě to uvařit. Už brečí, já to říkal, že bude brečet. Včera brečeli všichni, ona už taky brečí. Ježiši Kriste, teď je to nejnapínavější, tohle mám nejradši. On se jim omluvil. Tak já tam dám pauzu Krista Pána v tuhle tu hodinu, kde jsem ještě jde. No, netuším. Ale už jdu. Já jsem nedočkavej. Co tady děláš? Dobrý den, mladý muži. Dobrý den, kolego. Ahoj. No, čau. Promiň, že připadávám takhle v tomto čase. Ale... To je omluvenka. Já za první jsem jako překvapený, že přicházíš, ale za druhý vy jste to viděli. To není normální, to je nějaký televizní kouzlo, pojď dál. Televizní kouzlo, proč? Podívej se, co zrovna mám stupnutí. Nebezpečný vztah. Neříkej, že ty sleduješ nebezpečný. Je to ten díl, jak on se jim teď omluvil za to, jak jim zkazil celý život. Co tady děláš? Hele, ty takhle obcházíš domácnosti, který se koukají na televizi Barandov. A hele, jako... úplně normálně, jasně, já jsem takový pochodující people meter, víš? Jo, takhle. Jako, sleduju a dívám se, jestli... Ty chodíš po partajích a ptáš se, jestli se nahoru nekoukají. Já to říkám jinak. Přesně, přepněte si prosím vás k nám na Barandov, protože běží nebezpečný vztah. Já to mám rychlejší, já rovnou vlezu do domácnosti, ani se neptám a rovnou jim to přepnu na Barandov. Až takhle to já jsem mrzlejší jako... už, no. Aha. Tak prosím vás, lidi, vás teď jste pochopili, že samozřejmě Honzu jsem čekal, to byl takový jako jenom úvod, ale já se na to opravdu dívám, to mě zajímá. Fakt, jo. Všechno kolem toho pořadu, samozřejmě. Tak to je hezký, tak mám se tě zeptat, co bylo v prvním díle, v druhém, ve třetím, ve čtvrtém, pátém, šestém, v prvním díle byli, jak ona ho podvedla se svojí sestrou. Druhý díl byl, jak ten bratr ho podved se svým otcem a v tom třetím podved každej přehled. Úplně, no. Ty máš přehled. To byl ten díl, jak na konci plakali. Ježiš, to pláčou všude. No proto to říkám. A viděl jsem i ten díl, kdy jsi plakal ty. No tak to taky, a to už je taky pravidlo. Já jsem si teď říkal, že... A už se i vztekám, už i nadávám. To všechno dneska čekáme, že budeš tak. Plakat, že se budeš vztekat. Honza Musil dneska tady u nás v Můžu dál. A já jsem rád za tenhle ten dáreček, můžu se podívat. No můžeš se podívat. A můžu vůbec dál, já jsem teda jako vešel. No samozřejmě, pojď dál, máš hezkýho krtečka. Hele, to je pozor, bubliny a pravý. Tak. Pojď se podívat a rovnou dám tady dárek do Síně slávy. To je hezký. To je hezký, to je hezký. Ano, to jsme my dva. Ano, to Lenka Hatašová, ne my dva, fotografka. Tak, ano, no ne my Lenka, dva, ano. Lenka fotí báječně, tak s Michalem vám to zkusíte. No, když se fotí hezký v objekty, tak to je samotný. No a tohle to je prosím tě Sýn slávy, kalendář od Chantal Pullen. Kaštany, ty jsou prosím tě od koho? Od Vaška Kopty. Tenhle ten tácek je od Dáši Peckový, na to mi dala dort, Kačka Macháčková. Samozřejmě Jarda Svěcený, andělíčci jsou od Lucky Bílý. To mě zajímá. Prosím tě, to není víno, ale tohle červený rybíz, už jako vidíš, že se to opravdu pěšťává. Monika Navrátilová, manželka Oli Navrátila, ochutnej. Moc mu nevěřím, já si jenom čeknu. Schválně. Není to alkohol, ale fakt je to jako, že to rybíze. To je jediná flaška v tomhle bytě, který není alkohol. A je to kyselý rybíz. Tak, tady máš ještě vodu. Děkuju. Tak, kafe Honza Musil, kafe už máš, skoro vypitý, hele, řekni si klidně o další. Můžu jako. No jistě. Honza Musil tady u nás doma, protože nás nepustil, snad jako jeden z prvních hostů k sobě domů.
A to mi teda řekni, jako co proti mě máš? Co máš proti našim divákům? Proč nesmíme k vám domů? Nemám, to je úplně strašně jednoduchý. Za prvý, já jsem vás vůbec nechtěl tahat tak daleko za Prahu. A to my zase rádi vyjedeme. My jsme byli i ve Frýdku Písku. Ne, ono to má úplně takovou jasně vysvětlitelnou věc. Máme doma strašně moc zvířat. A ty zvířátka by byly nervózní, protože když tam přijde taková parta lidí, teď ty světla, technika, to všechno, a my bychom nemohli ani mluvit. To by bylo na klíně Merinka, tady Faninka, tady Betinka, vedle mě Pepina. Ano. Je tam Telma a je tam Pomeranč. Pomeranč byl dřív teda Mandarinka, ale pak se ukázalo, že to je kluk, tak je to Pomeranč. Já si myslím, že i kdyby se holka jmenovala Pomeranč, tak v týhle v tomhle psinci je to úplně jedno, prosím tě. A pak tam máme sovu, máme tam Boba. No a máme koně, který tam nebydlí. Ten bydlí jinde. Ten bydlí zatím jinde, protože je to hříbátko. Ano, začínám se v tom orientovat. Prostě není to... A pak tam bydlí ještě můj Kuba teda, aby to bylo kompletní. Taky zvířátko. No, taky zvířátko. A toho ještě dneska poznáme. Pozor, uvidíte čerstvého manžela. Ne, jako, že by to bylo uchylný. Je to normální mít tolik zvířat, jako člověk takhle zapřažený do práce, jako si ty tolik zvířat. To je relax, to je relax. A ono je, víš co, já vždycky říkám, jestli už máš potom jako 2 pejsky, 3 pejsky, 5 pejsků, 6 pejsků, to už je úplně jedno. To je pravda. A zveš k sobě domů návštěvy, anebo tuhle tu výmluvu, že zvířátka budou nervózní, ne. Říkáš všem a nejezdí se k tobě. Jezdí k nám jenom rodina. Je to fakt. Jezdí k nám jenom rodina, takový ti nejbližší. A potom teda, když už jsou to takový ti přátelé rodinní, jako, ale to jsou pejskaři, kteří nepřijedou v oblečení a na šlechtění a tak, ale přijedou v teplákách. Aha, takže ty, jo, jestli to máš stejně, když máš v práci neustále kolem sebe lidi a publikum, tak doma je doma. Doma je doma. Tak, doma je doma ze vším všudy. Doma to je moje hájemství a prostě fakt jako, že nechci. Jasně. Nechci se rozdávat. Dobře, co dělá Honza Musil večer, když netočí, nedívá se na televizi? Taková ta rodina... Mám říct, že se dívám na Pořád můžu dál? To předpokládám. Tak, předpokládáš. To předpokládám. Já tě nebudu zkoušet, kdo byl v minulém dílu a kdo byl v prvním dílu. Jo, rozumíš, to ti neudělám. Ale relax je s televizí nebo s knížkou? Hele, nebo naopak vypneš úplně a koukáš? Nevypnu. Část tvoří práce, to znáš asi ty, protože máš najednou klip na počítač, můžeš odepsat na spoustu mailů a samozřejmě sociální sítě, kde komunikuju se svýma fanouškama nebo s lidma, kteří potřebují něco vědět o pořadu a tak. Tak to je taková ta pracovní část. No a pak je ta druhá a tu tvoří knížka, muzika, film. To jsou 3 složky, které jsou nejzásadnější, protože moje drahá polovička, ten je přes knížky, ten prostě otevře večer knihu a večer ji dočte. A baví nás dohromady filmy, takže to je takový, jakože to je ten hezký relax, že si fakt můžeš pustit film, na který máš náladu. Já se přiznám, já mám rád filmy, které jsou třeba starý, český a tak, jako to je prostě ta moje parta. Tom. Ano, ne, tak to je. To máme jakože stejný. To se mi velmi líbí. A muzika, to jsou prostě věci, které tě naladí, které tě uklidní. Jo, takže to. Tak počkej, kdybychom u vás byli v tuhle chvíli s kamerou, tak kamera teď zabere knihovnu, CDčka, dejme tomu, a DVDčka. Zabere sedačku, kde já takhle prostě sedím. Na stole mám skleničku s vínem nebo panáčka. Tím si nenápadně naznačil, že to kafe s tou vodou ti nebude stačit prostě dobře? To je takový divný, je to. A... No na začátek návštěvy, ne, tak to se... Ne, je to divný, víš co, a tak, ale prostě potom už mám tu knížku na klíně. Ano, a kterou knížku, co čteš zrovna? Teďka mám rozečtenou biografii Barbra Streisand, ale mám i rozečtenou rok. Jo, no ona to je tlustá knížka. Je to dost tlustá knížka. Hudba, jakou si pustíš k relaxu? To je fakt jako různý. A jako od Bacha po Vlacha. No, ale já fakt mám rád, jako, protože čerpám hodně proslovní zásobu český věci. Mě baví fakt jako Hanka Hegerová, Hanka Zagorová, Lenka Filip, prostě ty těžký český věci, co se týká šanzonu. A nebo potom už je to naprostej relax, takže filmová muzika. To mě strašně dobře. A když opravdu večer pohoda a řeknete si, hele, pustíme si. Máte nějaký oblíbený film, kultovní seriál, film. Něco kultovní, takový jako máme náladu? To asi úplně... To my máme doma třeba řekneme, kterýho si pustíme Majora Zemana. Jo, tak. Řekneme, studnu tam dáme, jo? Nebo... Ale studna je dobrá. Jo, studna řekneme, je dobrá. A je fakt, něco... když si pustí Majora Zemana, tak je to vždycky studna, protože ten pán tam jako s tou sekerou chápe. To je klasika, to je klasika. A já jsem jednou takovýho poznal živě. No to je jedno, to takovýho jsem blunu, ve vašem pořadu? Tak, no to přesně, ano, nebezpečný stav. Já jsem tady sehrál na začátek, že jsem zrovna sledoval tvůj pořad, ale... jako fakt sehrál, jo? Ne, sehrál. Ty se jako na to nedíváš. Tenhle díl už jsem viděl 6x, ten mám doma nahraný, jako ten sjíždím neustále a neustále mě to dojímá. V čem tkví úspěch tohohle pořadu?
Je takovej, promiň, průšvih ve vztazích mezi lidma, že se rádi kouknou na to? Já si myslím, že všeobecně, tak ty to znáš taky z televize, vždycky je nějaká vlna něčeho, co prostě ty lidi baví, ať už je to třeba vaření, řeknu, jo, nebo móda, takový ty věci, seriály televizní. A prostě tady za prvý talk show jako taková chyběla, není. A všechny takový ty talk show, který se tváří jako talk show, tak vlastně jsou vždycky nějak o tom moderátorovi, nejsou moc o těch lidech a my jsme chtěli, aby to bylo trošku jinak, aby hlavní roli opravdu hráli ti lidé, kterých se ten příběh týká. To znamená klasicky, někdo sedne doma, napíše svůj příběh, ten přijde do televize, tým se nad tím pozastaví, řekne si, jo, to by mohlo být zajímavý, s tím bychom mohli pomoct a tak dál, protože každý příběh svým způsobem odžívá další spousta jiných lidí. Jo, ono je to v nějakých niancích rozdílný. Potom nastupuju já, přijdou ti kýžení lidé, ti teda si tam většinou řeknou to, co si nejsou schopni říct doma, což já nechápu, protože my doma řešíme věci doma. No jasně. Ale pro někoho to je, jak jednou kdysi dávno říkala jedna moje kamarádka, že existuje televizní terapie a ten člověk má pocit, že když něco řekne v té televizi, a to už se traduje z doby Ačka, vlastně, který jsem dělal a saunu, a vlastně to z toho člověka spadne. A fakt najednou řekne i svýmu partnerovi věci, který mu nikdy nedokázal říct. Dokonce se v té televizi dokáže přiznat, že byl nevěrný. Jako před kamerou? Jo. To je dobrý. Protože má pocit, tím více těším na tvého nového manžela, co všechno si tady řekne. Všichni ostatní ho budou bránit. A ještě navíc je to terapie pro ty, kteří jsou obrazovky, že třeba zažívají něco podobného. Ale ty si nakousnul to Ačko. Tak, podívej se, co já si ti přinesl. Jsem prohrabal svůj archiv doma. Nekecej. A z doby, kdy jsme začínali společně nebo ve stejné době před 20 lety na jedné z televizí, tak já jsem našel časopisy, které tenkrát vycházely. Tak prosím tě, co bys mi k tomu řekl? Co bys mi k tomu řekl? To si jako děláš fakt srandu. Honza Sluníčko, ne, to je prosím tě takzvaná televizní terapie. To je televizní terapie. Ty se můžeš dívat, co to je Honza Sluníčko, rok 1998. A kolik mi tam bylo? Vidíš? Hele, tady už ti bylo 1,30. Uh-huh. Páraš tady na 20 a už ti bylo 1,30 a už tenkrát si probíral partnerské vztahy. A ty vlastně 20 let neděláš nic jiného, než tenhle ten pořád. Než se vrtám soukromí lidí, no. Ale hele, to tady máš ještě, podívej se, kde to je. Tadyhle. Honza Sluníčko a tady máš dokonce hele, fotku, jak si ještě ve snídani za Scotta. To byly tematický snídaně, to bylo hrozně se svými dcerami. Jasně, s Luckou a s Veronikou to byly malí a to bylo tenkrát ještě Atrium televize. A mimochodem, pokud se nemýlím, tak ta malinká dívka vlevo je již maminkou a díky ní si dědeček. Je to tak, že ta větší, která stojí, ano. Ta, co stojí, to ano. Přesně, ta, co stojí, tady ty na schodišti. Tak to je Lucie, který je dneska 1,30 vlastně. Ty máš takhle starý ano, děti? Ano, já mám hrozně starý děti. Musím říct fakt jako na to, že jsem mladý kluk, tak já mám strašně starý děti. Mladí kluci jsou ty, který budou letos slavit padesátiny, to mi přitvá takový divný. Ale víš co, no a co, tak mám padesátiny, já se těším na to, až mě bude 70, to bude super. Jo, to bude výborný, prostě když se díváš na tyhle ty fotky a vzpomínáš na svoje rozhlasové televizní začátky. Tak je to hrozně před vtipný. Lety, jo? Jak se na to díváš, co tomu říkáš? No tak mám pocit, že tam je nějaký mladý kluk, jako sympaťák. Fakt. Já si vzpomínám, že když jsme se potkali před, já nevím, 2, 3, 5 lety a já jsem říkal, hele, ty už vůbec nejsi v televizi, občas někde moderuješ, tak si mi tenkrát řekl zajímavou věc, že už víceméně svět televize, že už jsi zkusil všechno a slavnej jsi byl a ceny jsi získal a že už to dělat nebudeš. Jo. Dneska si na obrazovce televize Barrandov několikrát denně a seš v tom zas. Ona je to droga. Hele, je to droga a já už nikdy nebudu říkat nikdy, protože to se prostě nevyplácí. Já jsem měl prostě období, jakože opravdu jsem byl vyčerpaný, že mě to nebavilo, že jsem si říkal, budu se zase živit něčím jiným a sem tam si půjdu odmoderovat nějakou tu akcičku, zábavu, protože tam jsem v přímém kontaktu s lidma a to mě strašně baví. Jo, protože oni se hnedka šklebí, usmívají, plivou na tebe třeba, to teďka přeháním jako neplivo. Ale potom vždycky přijde nějaký ten geniální nápad. A když ten náš pan ředitel, jako prostě on sem tam jako vymyslí takovou věc, jako že si řekneš, jo, tak ono to třeba bude fungovat, nebude fungovat a hele, má pravdu. Ano. Ono to funguje. No, uvidíme. Milí diváci, pořadu Nebezpečné můžu dál, naše rodinná terapie pokračuje. Já zajdu, co si to chtěl, panáčka a... Ne, nechci nic, mě stačí kafe a voda. Ale protože to nemusíš hrát před kamerou, že nepiješ, panáka. Prosím tě. Panáka, opravdu? A tady je plno panáku. Dostaneš panáka. A jak to vždycky říkáš v tom pořadu? Nyní přichází pan, jak to je takový to? Přivítejme, dámy a pánové, přátelé, přivítejme Aleše Cibulku, takže budeme vítat někoho. Jo, ano. Koho? Dámy a pánové, já jdu pro panáka, kterého můj hlavní host bude potřebovat. Dámy a pánové, potleskejme, vidíš, abych to nevěděl. Přivítejme potleskem dalšího hosta, pana Jakuba.
Dámy a pánové, milí diváci, do pořadu Nebezpečné můžu dál přichází pan Jakub. Pane Jakube. Ahoj. Ahoj, čau. Tykejte si, prosím tě, jinak budu mít trauma. Dětem já tykám, jako to tak, jsem se ani rovnou nezeptal. Starým pánům můžeš tykat, protože jsi na to zvyklý. Prosím tě, rovnou jsme ti taky nalili panáčka, protože... Napřipravili jsme ti panáčka. Tady pán si rovnou poručil, káva a voda, kterou běžně podáváme i větším hvězdám, mu nestačily tady u nás, ale... To není pravda. Jsme vybaveni. Ty jsi chtěl, ať jsme jakože doma, pohoda. Super. Ty máš teď nejtěžší úkol? Já? Jo. Proč? Budeš chvíli mlčet. Kubo, prosím tě, jaký to je takhle před kamerou? Je to pro tebe jako přirozená chvíle, takže ono to vypadá, že tady sedíme jen tak v obýváku, ale tady je jedna kamera, druhá kamera, pan režisér, pan zvukař, slečna fotografka. Jo, je to, jo, je nás tady plno. Já. Ty. Ty. Jaký to je? Právě když jsme spolu začínali, tak on ještě jako nebyl, víš, jako takový, že tak zase známej. A pak to tak nějak jako přidává a přidává, víš. Pej, tady se ještě dozvíš věci, tady teprve to začne. Ale ty si řekl zajímavou věc, že jste se seznámili v době, kdy Honza ještě nebyl moc známý. Mm-hmm. Já bych možná oponoval, to byla doba, kdy Honza už nebyl známý, protože v době, kdy byl Honza velká televizní hvězda, ale opravdu, že figuroval v anketách popularity a všechno, tak to, hele, tady to mám, děti, já to tak... Znáš toho pána? Jsou tam nějaké podobnosti. To tričko. To tričko ještě no. Máš. Jo? Tohleto je doba, kdy Honza, troufnu si říct, rok 98, 99, to je ta doba, kdy ty jsi byl na totálním vrcholu popularity jako moderátor. Toto by bylo kolik? 8. 8 let. Hele, a to jsi zaregistroval jako malý chlapec, když se díval na obrazovku, že je tam... Jde pan moderátor a... My popravdě, když jsme se seznamovali, já jsem vůbec nevěděl, kdo je Honza. Mm-hmm. Já tím, že jsem z Košic, tak Kuba já jsem vůbec netušil, jako, že někdo takový existuje. Jo, ty jsi Slovák, existuje. Aha, no tak to, no, tak to je, ty mlč, prosím tě, a ty, kde ty ses vůbec jakoby vzal, co je tvoje profese, ať mají šanci? Vidíš to, protože Honza neustále ve svém pořadu něco láme ze svých hostů a o něm nikdo nic neví, jo? No. Tak povídej, něco o sobě, ať víme. Koho teda má vlastně doma ten, co rejpe v těch nebezpečných vztazích? Jsem z Košic, ze Slovenska. Tady žiju už vlastně v Praze 5-6 let. Ano, ano, ano. No a co je tvojí profesí? Co děláš? Jako, co si prodávám vyslou? Auta. Ale to je velmi výhodný. To je velmi výhodná profese. No. Čili, jestli dobře počítám, nechci teda bulvárně šťourat, ale mezi váma dvěma je kolik? 23. 23 let. Momentálně. Ne momentálně, to bude furt. Jako. Ne, za půl roku to bude 24. Ano, za půl roku to bude 24, víš? Jo, takhle. To mi bude těch 50. No a kdy vy dva jste se teda našli? Kdo koho oslovil dřív? To znamená, že ty jsi potkal úplně cizího chlapa, o kterém jsi ani nevěděl, jaký má povolání? Ano. Pro mě on byl úplně jako člověk, který byl jako vůbec neznámý. Pak jsem vlastně viděl pár jeho fotek, které měl vlastně i na Facebooku a teď jako se známýma osobnostma, říkám. Nějaký divný. Nějaký slávoman. A tak jsem to jakoby projel. Víš, jste jako... se seznámili na Facebooku? Já to neznám tyhle ty nové věci jako no, na Facebooku. On je starý totiž, víš. Jo tak. On je starý. Starší než ty? Ne, to není, ale vypadá tak. Jsem starší než ty, že jsi to v životě nevěděl. On ti popsal jako starý. Hodně. No to jo, ale seznamování na Facebooku je pro mě něco, co vůbec jako ani netuším, jak se dělá. Takže vy jste se našli na Facebooku? No, na internetu. Na internetu, tak, jasně. Tak, to je, není to tajný úplně na seznamce. Jasně, jasně. No a tak to je běžný seznamování. To dneska takhle je, protože já nikam nechodím, tak kde jinde bych se seznámil. Takže ty jsi konkrétně hledal někoho jako... Nehledal, to bylo právě tak, že já už jsem nehledal. Mě už to nebavilo. Aha. Někoho hledat. Když už tady děláme ty nebezpečné vztahy, strašně. Já jsem prostě... sám hostem ve svým pořadu u něho. Ty jsi v horším pořadu. To už jako to přejdeme z afér rovnou ano, jako ještě dál. Dálka. Ano. Detektor lži. Nedovedu si představit jako lepšího moderátora nebezpečných vztahů než někoho, koho museli v 17 splnoletit, protože čekal dítě se svojí manželkou, pak se s ní rozvedl, zaregistroval se, jako jediný člověk snad v republice se odregistroval a znova zaregistroval. A v zápětí v 50 letech měla má teda za sebou manželku, dva manžele, kromě toho je dvojnásobnej tatínek a dědeček. Tohle, kdybych popsal scénáristovi nebezpečných vztahů, tak mi řeknou, nezlobte se, ale takový člověk, to jako vaše fantazie je příliš bujná na to, než aby existoval. Tohle všechno víš, jako, nebo se jako reaguješ celkem klidně, takže to už asi víš všechno. Všechno to ví. Jo, vím. Co ti řekli doma? Tak ono primárně, to je moje věc, že jo? No to samozřejmě, to já vím, ale... Ale to já nevím, jako asi...
tak nějak jako ho přijali. On, tím, že to je fakt moje rozhodnutí, že mě do toho vlastně nemá kdo a proč z rodiny mluvit, tak... A tak rodiče jsou zřejmě jako... Na rozdíl od Jakuba mě znali. To jsou tvoji vrstevníci, ano, čili... Jsou. Znali ho. S nima si. Ale a teď už můžeš konečně mluvit, s čím ty si do toho šel? Jako 50-letý Honza Musil, no jakože konečně se usadí a bude chovat ty zvířátka. Já mám k tomu historku. Povídej si. Já když jsem přišel tenkrát u toho svého posledního chlapa, tak jsem si říkal, už mě to nebaví a budu s těma zvířátkama, mám dcery, budu mít jednou třeba vnoučátka, protože to tenkrát ještě jsem neměl vnoučátko a... Seděli jsme jednou u šampíčka s Hankou Zagorovou a ona říkala, nebuď smutný, že nemáš toho chlapa a tak dál. Podívej se na mě, až ti bude kolem 50, prostě tak přijde ten pravej. Přišel. A je to? A je to. Měla pravdu, prostě měla pravdu. Ty jsi chtěl něco říct takový. Ty tam sedíš tak slušně, jakože všet. On je slušnej na rozdíl ode mě. Vychovaný, krásně. Mm-hmm. Ale a jak se díváš na ten posun, což je naprosto fascinující. Vzpomínám si, kdy tenkrát ty, co by opravdu jakoby velká televizní hvězda a miláček, hlavně faninek, přišel, a to bylo v sauně, tuším. V sauně to bylo. V sauně si přiznal, jak to s tebou je. Mm-hmm. Tak to nic nestalo. To já vím, ale byl to rok... 2003. A vím si, že jsme o nějakých, já nevím, skoro 15 let dál. Mm-hmm. A najednou v televizi běží pořád, kdy moderátor přijde s manželem a je v bytě u jiného moderátora, který tam taky žije s manželem. Mm-hmm. A je to naprosto normální. Pokud se někdo nad tím pozastaví, tak je hloupé. Jak vidíš změnu té doby, když jsi začínal, ty jako, už můžeš jako kmet srovnávat? Já si myslím, že ten posun je strašně velký a zaplať pánbu za to, že jsou dva druhy lidí. Ty, kteří se nebojí to přiznat, jak to je, a druzí, kteří to respektují a tolerují. To, co je to ostatní, ti, kteří to nerespektují a netolerují, to je jejich boj, jejich život. A já jsem se to přestal snažit nějakým způsobem vysvětlovat a řešit, protože každý, kdo zamkne doma ty dveře, tak si tam dělá svoje věci a jak je dělá, to je mi v celku jedno. Ale já jsem hrozně rád, že mám takovou fanouškovskou základnu všech těch lidí, kteří jsou, a oni jsou tam fakt i chlapi už dneska dospělí. Jsou to ti manželé od rodin, tatínkové a tak dále, jsou to mladí kluci, mladí holky. A fandí nám. Ono je to vidět fakt i na tom Facebooku. Je to prostě hrozně, hrozně bezvadný a vzájemně se podporujeme. Takže je to takový fajn. Ty sleduješ pořady, který dělá Honza v televizi? No. Pravdu, skoro vůbec. Nesledujeme, ale tak my všeobecně to nesledujeme doma. Není to jako, že by přišel doma a říkal, hele, dneska náhodně to běží, to byl takovej napínavý díl, já si to jenom pustím, jak to dopadlo. Nevíš, s ním je totiž to kříž. On totiž to, když chodí natáčet. Ano. Tak na druhý den mi třeba řekne, nebo v ten večer, jako no hele, tak a bylo to takový a bylo to těžký, nebo hele, to bylo super a tak. A pak třeba máme chvilku čas doma, že si pustíme televizi a náhodou jdou vztahy. A teď on to hrozně jako natahuje a říkám, řekni mi prosím tě, co jak to teda dopadne. Aby jsme se nemuseli dívat. Já vlastně nevím. Říkám, jak nevíš? Já si to nepamatuju. Ale já si to fakt nepamatuju. No, to můžu potvrdit, že já toho... Já si to nepamatuju, já prostě tím úderem, kdy to natočím, až na výjimečný případy, prostě nevím. Tak to by si z toho zešílel, jako tohle všechno. Ale já už jsem zešílel. Jo. No, pokud někdo v 50 je dědeček dvakrát registrovaný a nakonec přijde s tričkem na krym a krtečka, tak nemůže být... Co máš jako, proti mýmu jo, krtečkovi, to je, víš co? Ne, je to normální, ale to už potom ty dětkové jako infantilní. Jasně. Hele, nevíme, jak dopadne dnešní návštěva, ty ses ještě ani nenapil. Jo, každopádně... Na zdraví. Ano, vlastně čau, vidíš to. Na zdraví. Ano, na zdraví. Já jsem zdravý. Pocucával mám nejmín. Ano, ať vám to klape. A mám pro vás samozřejmě dárky. Ty máš pro nás dárky. No jistě, samozřejmě, tak dostal jsem dárek, tak no můžu dál, vždycky dávám dárky. Ježiš, to jsem měl do níž teda 3 dárky. A ne, dobrý, kromě toho, co dostanete za chvilku, samozřejmě... Evu Farnou dostaneme. Eva Farná, ano, paní na úklid, ona k vám teď bude chodit. Jo, super. Jde pro nás čtvrtletní předplatné časopisu Instinct. Ježiš, na čtvrt děkujem, roku. Děkujem. A teď čtem nás Kuba, takže nám bude hlídat časopis. Výborně, teď ještě něco konkrétně pro tebe, když skloubíme tvoji původní profesi, kterou jsi vystudoval. A to je... No co ty jsi vlastně? No já jsem kuchař. Kuchař. Já jsem kuchař číšník. Tak, no. Výborně. No, kuchař číšník. A když to zkombinujeme s něčím, co sbíráš, nebo co máš rád, takový jako dárky, který se ti nosí. Co tak jako má doma? Jako talismany, takový šmuky, nebo co sbírá? Spoustu pejsku. Pejsky, jasně, ta čičina, pipina, trouba. Víš, co mám doma? Já to řeknu, Kuba to neřekne, protože ví, že jsem říkal, že se tím nesmí chlubit. Mám doma spoustu plišáků, to za prvé, a miluju loutky, protože já jsem hrával loutkový divadlo. Ano, mohl by si o tom během tak půl minuty povyprávět? O tom divadle? No, ano, tady Kubovi to říkají. Ale Kuba to ví všechno. No, pardon, já se jenom odskočím, myslím. Ty musíš na záchod.
Ne, nejde na zákon. Loutkový divadlo. No vyprávěj, povídej. Ne, tak budu vyprávět, že jsem hrával od malinka, od 8 let loutkový divadlo, což ty víš, diváci to možná tuší. A hrál jsem ho strašně dlouho, až do svých skoro 21 let a mě to prostě bavilo. A já jsem chtěl loutkařinu vystudovat a ono se to nepovedlo, protože prostě můj tatínek byl to, co se za mnou děje. Můj to tatín, je prosím tě takový, jako tady nebo... takovej, tak tady takovej, prosím, hele, možná na rameno bych to uměl. Tak prosím tě, tohleto je dárek od pořadu Můžu dál. My jsme skloubili tvoji původní profesi. No a teď ukáž, jak to umíš, jako jestli to dovedeš jako hodit ty provázky. Tak, tak to je takhle a musím se zorientovat a tady jsou tak a ještě si může sednout. Tak může si sednout. Aleši, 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 měl bys na mě to uvařit. Tak teď už tak. Se zbláznil definitivně. Ne, ne, to teda ne, ne, měl být. Měl hele, být ale tak, víte co? To se musí tady přehrát, toto se musí přetočit. Zauzloval tak. Se ti kuchař. Ne, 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 ten marionetka, je to malá marionetka a musí se rozchodit. Každá loutka se musí, když je nová, rozchodit. Ano. Ty provázky se musí namazat sádlem, ono to pak... Klouž. Já bych je mazal tím panákem, jakože můžeš namazat mě na panákem. Se namazat sádlem. Ano, tak, výborně, tak, krásný, tak můžeš mazat sádlem doma loutku. Nicméně to, co si tady řekl, vůbec není špatný nápad. Co, to jakože vaření? Vařeníčko, vaření. Hele, když jako jsme návštěvali, ale nejdřív ti nebylo dost nobl voda tady s kafem, tyčinky a tohleto, tak co si něco uvařit? Alež nám uvaří, moc se těšíme. Prosím vás, pokud máte doma na návštěvě profesionálního, vystudovaného kuchaře, ještě k tomu čišníka, nemusíte vařit vy, on vám uvaří. Já jsem pochopil, že ve vaší zvláštní rodině je možné všechno. Proč by kůň nemohl chodit do školy? Do školy. Vnučka má dědečka mladšího než svoji maminku a tatínka a tetičku. Já uvidím, že máte nějaký problém a můžu s váma pracovat tak, abyste se uvolnil? Vy vidíte, že mám nějaký problém. Těším se. Nemám koně. Milí diváci, v dnešním pořadu Můžu dál, připravte si talíře, vidličky. Budeme podávat pravé smažené vepřové řízky s domácím bramborovým salátem. Vaří Jan Musil se svým Kubou. Pánové, to jsme do vás připravili takovou malou habaďuru. Ale jestliže pan doktor Šmoldas před pár týdny dovedl udělat chlebíčky, tak ty jako vyučený kuchař číšník. Tohle je pro tebe to jako... To mi teďka děláš na schvál, protože já miluju chlebičky. No vidíš to, tak ty jsme tady měli nedávno. Hele, chlebičky z toho neuděláš, máme tady tohle, tak tohle to je tak jako první ročník, ne? Jo, ne, to náhodou umím od malinka. Jo, hele, tak jo, se puste do práce, puste se do práce. Kubo, ty běžte na kraje to, protože tady není, máte kolečko doma? Máme kolečko, ale zrovna není doma. Na brambory. Hele. Takže chceš říct, že máme kraje teda všechno na salát. Jo, s kolečkem to umí každý. Tady počkej, máte tady prosím tě mesu. To jsem viděl, je to tady. No dívej. Vidíš to, ale všechno je přichystáno. Kubičku. Dali jsme vám sem sůl, máte tady okurky, všechno samozřejmě. Podívejte se, my to umíme, je to uvařený. To je dobrý, to bude pro pana zvukaře ideální. Kraje ten, já vím, zvukař to má rád. Kubo, ale... prosím tě, má to nějakou výhodu, klidně pracuj u toho, to můžeš propojit dvě věci najednou. Sás, jestli nic neuslyšíte pod námi, poběží titulky, abyste věděli. Že možná ty čtyři takhle stačí. Ne, já budu dělat šest. Je tady šest, tak bude šest. Prosím tě, Kubo, má to výhodu, křič na mě hodně, mít doma vyučeného kuchaře číšníka, vaří nebo nevaří? Musí vařit, protože já nevařím. Jako ale vůbec vaříš, umí taky vařit, on zase kecá. Jo, hele, já možná dám ten kastrol takhle jako pryč, ať je vidět, jak ti nejde to krájení. Jde mu ale, to, umí to. Jo, je to krásný. Na Vánoce dělal celý bramborový salát, protože já jsem byl co? Nemocnej, já jsem měl teplotu. To chápu, a ty jsi dělal bramborový salát na Vánoce? Ale při té rychlosti, jak to děláš, ty začal už nějak po Mikuláši, ne? No jasně. Důležitá je příprava. My za normálních okolností myjeme z kořápky a sušíme je, no. Protože je dáváme jedný babičce ve vesnici, protože má slepičky a bereme si od ní zase jakože čerstvý vajíčko. Já jsem se lekl, že to má paní na kosti, třeba, že má osteoporozu. Mohla bys to křoupat. Že jí z kořápky. To bys měl dát ty. Stačí čtyři. Když pivo, jako otvírák. Má být... Pivo, to ti nestačí ten panák, co máš? Ne, prosím tě, to je, ježiš, co to je za otvírák, to neumím asi tady tím. No to prostě jenom, my jsme vám připravili no. Záměrně takovýhle jako hrůzný věci, abyste... Toto taky neumím abyste... úplně přesně, ale asi jo. Prosím tě, no normálně pepř, hele. Jsem zvědaj, kdy otevřeš to pivo, bez vás. Prosím tě, tohle to je otvírák, který je opravdu nějaký. Na baterky. Tak, lebo otevřeš normálně úplně pivo, prosím tě. Jasně, nahoru se ti to povedlo. Hele, abychom nahlédli do vaší domácnosti, opravdu takhle vaříte, neříkám asi jako denně běžně, anebo ne. Radši si objednáte pizzu, ne, do restaurace. Ne, my fakt jako vaříme, to ti potvrdím možná i Kuba. Dokonce já, když jsem ještě neměl úplně tolik práce v televizi, že jsem tam byl od rána do večera, ano. Tak jsem mu vždycky večer vařil na druhý den do práce.
aby nemusel chodit na blivajzy do restaurací. Ty dostával takhle krabičky, jako že si dostával. A co ti vařil tak jako pan manžel třeba? Všechno možný. Od kuře, krutu, rybičky, ptáčky, hovězí maso. A i nějaký takovej majstrštyk, jako je v každý rodině, že si řeknete, hele, v sobotu si uděláme dobrý oběd a uděláme ty naše oblíbený, co to je, nějaká svíčková španělský tak. Ptáčky, nebo co to je? To. No my to moc nejíme, jakoby hovězí, vepřový, my spíš jakoby kuře. A ryby. A ryby. A potom zeleninu, my jsme salátoví. Já jsem jeden jsem tam namočil. Špatně. Takže tohle to jako, že byste si opravdu udělali vepřový řízky se bramborovým salátem, ne? Ne, to my spíš chodíme jako k někomu. Tak. Švagrový a jo, tak. A jenom na Vánoce. Hele, já to mám tak, že prostě bramborový salát, prostě to je rituál, to je vánoční záležitost. Ano. Já se nechci ušpinit. Teda no, jako ne, my jsme to přichystali proto, aby ses ušpinil. Já vím, protože vy mě hrozně milujete. No tak určitě, no tak si malinko zaděláš krtečka. No, tak ne, jako nezadělám si krtečka. Ale my budeme muset pořídit nějaký zástěry pořadu, můžu dál. Měli byste a pak je můžete rozdávat. Hele, ty jsi promluvil o své sestře, nebo co má, jaký máš sourozence? Bratra, ano. Tak, já mám nevlastní sestru. Já se chci dostat k jedné věci, jak jsme tak jako milí diváci probírali vaši neobvyklou rodinu. No. Mě napadla taková kacířská myšlenka, že když se tvé starší dceři narodila holčička. Moje vnučka. Ano, ty jsi její dědeček, ale tím pádem... Kuba je taky dědeček. Kuba taky dědeček. Ano. A vždycky říkáme, přijeli dědečkové. Že přijeli dědečkové, jasně. Tak. Ale tím nastává zajímavá situace, ano. Že vnučka má dědečka mladšího ano. Než svoji maminku a tetu. A tatínka a tetičku. Ano, je to tak, přesně tak. Hele, zmizíme z kuchyně, patlama, ne, za tím já to chci dodělat dneska. Ne, zmizíme, vašte, ale jenom jako tématem, víš? Co jinak ve volném čase? Jste ty, že si lehnete k televizi, anebo vemete líže a jedete nahory? Hele, za prvý teda... Kubo? No tak nic. Ty si odpočívej, v práci se ještě nakecáš? No, bereme snowboardy. Takhle? No, on zase naučil minulý rok vlastně trošku jezdit, takže to chodíme zdokonalovat. A co to znamená trošku jezdit? Jako, že neupadne už cestou? Jako... Ne, už jede svách, je hustý, je fakt šikovnej. Je hustý, ale pojď takováhle pochvala, to mi ještě nikdo neřekl. No protože víš co, ty máš zase ty starý lidi kolem sebe a ty ti říkají, ty seš ale šikovný, Alešku. Já jsem hustý. Ale hustý už taky vím, co je. No dobře, tak snowboard a v létě třeba do čeho se pustíte? Kromě tak ono asi péče o ty zvířata všechny. Chodíme na kola. Na kola? Chtěl jsem, aby jsme šli na brusle, ale to Honza moc nemůže. Skrz nohy. Já jsem měl bolavou nohu a brusle jsou pro mě prostě... Já umím zimní brusle, ale taky nechodím, protože tam je ten úraz nohy strašně rychlej a já jsem měl trombózu, jak jsem byl nemocný, takže by to nebylo dobře. Což na snowboardu se může stát samozřejmě taky, ale tam jsem šikovný. Jo. Na rozdíl od bruslí a tam se mi to nestane. Já tím se dostávám. Kluci, mám obalený řízky skoro, jako jo, kdybyste na... další, my máme první mrkev a první bramboru. Ne, já jsem jenom řekl, že řízky budou k dnešní večeři s chlebem a zítra bude ono taky potřeba ho uležet, jako. Ten salát. Správně. No, ale teď si vypadal, že tam toho panáka vrazíš do toho. Tak, ale já mu pomůžu. No určitě, ne, 100%, ale další ožehavé okurky. Hele, vy opravdu byste potřebovali ficku v kuchyni, já tady budu otvírat piva a otvírat tohleto. Hrášek umíš otevřít. Jo, ale podle je vědecky. Jsi přichystaný na to, a teď zase otázka z vašeho pořadu investigativní, že dobře, tak teď máš doma aktivního padesátníka, který furt ještě jako sportuje všechno, ale za takových 20 let ty budeš pořád jako ve věku aktivním. Já budu vlastně sportovat tak v mém věku. A budeš mít doma 70-letýho dětka. No. Tady je nůž. Super, já jsem tady jak doma. Jako taky jsem nad tím přemýšlel, ale zase na druhou stranu, když se podíváš na dnešní sedmdesátníky, třeba na Hanku Zagorovou. To je hezký. Jako, Hani, zdravíme tě. Ona nevypadá jako, že by seděla v křesle a koukala na televizi, jo? Takže předpokládám, že on bude úplně stejný a ještě horší. Víš, takže jako, že bych si pak užil nějakého odpočinku nebo spíš volna, že to bude volnější, to mi asi fakt nehrozí. Hele, já budu muset být furt pohyblivý, jinak by si Kuba hledal milence, víš, takže jako To prostě ne. Takhle to nebude. Já budu vitální, já budu úplně svěží. Já koukám, že v tomto vztahu nic nebezpečného nenajdu. Zdravíme Hanku Zagorovou. Haničko, představ si, že až bude Honzovi 70, tak Hance bude trošku víc. Trošku víc, ale jsme zvědaví, jestli bude kmitat tak jako ty.
Jo. Hele, tak my teď možná nebudeme trápit naše divadlo, nebo nebudeme trápit tím, že vy to dovaříte samozřejmě, ale my jsme pozvali další hosty. Jsi hubatej. Abychom Honzu, ale to býval zábavný pořad, ale teďka se do něj chodí investigativci, rozumíš tomu, to je v těch nebezpečných stazích. Teď přijde další host. Dámy a pánové, přivítejme a nechte se překvapit, ale poznáme Honzu zase trošku z jiný stránky a Kubu samozřejmě taky. Kolik hrášku dáváte? Jo. Z cizího krev neteče, jo. Co? A sami, kdyby to dělali doma. A vy si jakože... Prosím vás, teď taková nová služba. Můžete si tady Musilovi pozvat domů, oni vám poklidí, udělají bramborový salát. Tarify jsou na webu televize Barrandov. Pořad můžu dál, dnes s Honzou Musilem pokračuje. Prosím vás, tohleto je panenka, než bych se hrál s panenkou dneska, by to vypadalo opravdu hodně divně, ale tohleto je panenka, která má tady své původní jméno a které jsem zapomněl, já ji říkám Gomba. Já ji říkám Gomba, protože to je panenka, kterou jsem kdysi opravdu vydražil sám pro UNICEF, když jsem moderoval právě panenky pro UNICEF, že to je Pavla Gomba, šéfka českého UNICEFu. Hezký den, vítejte u nás doma a já jsem rád, že vás Honza pozval. Hezký den. Ahoj, hezký den. Já tady posadím Gombu, ona si lehne radši. Tady to je Gombička. Jsem netušila, že mám jmenovkyni tady. No jistě, ne, ona měla takovou tu kartičku s tím pravým jménem, to jsem ztratil, tak my doma říkáme Gomba, ale má opravdu své čestné místo. Honzo, já tě poprosím, aby si představil další hosta. Koho si k nám domů pozval? Hele, to se ti pozval do cizího, co? Jo, to je právě bezvadný a já jsem věděl teda, nevěděl, že budeme dělat ty řízky. A teď jsem vlastně rád, že jsem dobrý hostitel místo tebe. Jako no, jen si bude dost. Jarda Rázek, to je náš kamarád a je to, já mu říkám koňák teda, jako, ano. No, protože on je přes koně, on ti to všechno vysvětlí sám, protože já to vždycky zkresluju. Já říkám, že samozřejmě se stará o koně proto, aby ty koně sloužily dál. To znamená, já umím jediný slovo, to je hypoterapie. Ono to tak úplně přesně jako, že není. Ale podstatný je, Jarda může za to, že my jsme jako svadební dar dostali našeho malého uragána, což je kuň. Vlastně kuň, no, není to prasátko. Ne, to jsem pochopil, to jsem pochopil. Je to kuň, když kuň, tak kuň. Ke koňům se dostaneme, ale dámu oslovím jako první. Ano. Ty si hraj s Gombou. Mimochodem, to už je teda hodně let, kdy tenkrát jsme dělali společně první dražbu panenek. No ježišmarja. A mně se, tenkrát jsme vydělali slušný peníze, protože já jsem plynule z dražby přešel do vydírání těch lidí. Už jako to, takže jsme udražili krásně. A vlastně tahle ta akce trvá do dneška, že jo? Pořád jsou panenky. Tradice pokračuje, snad už je to 14. rok, jestli se nemýlím, takže opravdu obdivuhodný. Ale to mě zajímá, co vy dva máte společného a proč, když Honza měl šanci kohokoliv z přátel, kolegů, kamarádů si pozvat, proč jste to byla právě vy? No, my se známe velmi dlouho. Tak, to už je dlouho, to už je opravdu dlouho. A na chvilku jsme se ztratili, ale z dohledu, ale protože Honza je úžasný moderátor a loni jsme oslavovali 70 let, který, a navíc je to člověk, který má srdce na správném místě. Takže jsme si říkali, koho jiného než Honzu, takže jsme ho poprosili, aby vlastně tu oslavu našich 70. narozenin právě Honza moderoval. Tak. A slovo dalo slovo. Já se tam objevil, dali jsme si pusu a bylo to jako, kdyby jsme se viděli naposledy včera. Ano, co z toho vznikne? A co z toho vznikne? Já vím, že nějaká další spolupráce. Já to řeknu zatím za sebe, pak to asi doplní Pavla, protože ty to víš sám, my vždycky podporujeme různý projekty, jak máme ten známý ksichtík a já jsem ten neumím pomáhat jednotlivcům, protože ono to nejde, protože když pomůžeš jednomu člověku, tak ti ostatní jsou potom naštvaní. A já mám rád, když je to takový hromadný, když je to zastřešující, důvěryhodný a prostě UNICEF takový je. Pavla taky už důkazem toho, že tam je tolik let. A já jsem se rozhodl, že ten letošní rok prostě všechny ty mý aktivity budou směřovat jenom na dva projekty. A to je právě UNICEF jako takový, takže kdykoliv bude cokoliv, tak prostě Honza na kuše. A pak je ten druhý projekt, kterýmu se dostaneme. Mm-hmm. Ne, v tom já UNICEF miluju, že přispět, tak to je, myslím si, jako velmi přirozená věc, ale mě vždycky nebaví kontrolovat, jestli ty peníze dorazí tam, kam mají. Já spoustě těch věcí nedověřuju a říkám si, ano, tak dám, já nevím, tisícovku doputuje tam, kolik tam s ní doputuje. Přesně já mám jistotu u UNICEFu a u Pavly, že když to dostanou, tak se o to nemusím starat, protože jako, nepotřebuju žádnou zpětnou vazbu, ale vím, že to tam je. Já jsem vzala Honzu
Honzovi i takový malý dárek. Jaj. Do nového roku a je to teda autíčko UNICEF. V takovémhle autě naši pracovníci v terénu často v krizových situacích také se pohybují, trošku větším teda. Jasně, tam by se nevešli. Právě, že častá otázka je, kolik teda jde na ten váš provoz, mm-hmm. kolik prostě jde třeba na takové věci a na vaše pracovníky a my to opravdu velice sledujeme, takže víme, že za loňský rok to bylo vlastně na programy šlo 91,5%, takže opravdu více než 90% z každé 100 koruny jde přímo na programy pomoci a to můžeme zaručit. To je to, co se mi líbí, děkuju. Hodně děkuju. Štěstí. Pavlo, v dnešní době, kdy samozřejmě spousta lidí má problémy s financemi a vůbec s tím jako podnikat a tak podobně, jsou lidé, jak si říkat, štědřejší, ale jakoby spolupracujou a nebo je vidět třeba, když to porovnáte poslední 20 let, že se to přiškrtilo a řeknou si, ježiš, mám sám málo. Jak jsme na tom my Češi? Já bych řekla naopak, aspoň teda, co se týká UNICEFu, tak opravdu máme v České republice asi 60 tisíc dárců a to jsou obyčejní lidi. A já vždycky, když podepisuju třeba daňová potvrzení a děkování, tak si říkám, kdyby těchhle 60 tisíc lidí žilo na jednom místě, tak je to prostě slušné okresní město, takže ta podpora roste. Ale myslím si, že Češi jsou specifičtí v tom, že jsou takový hodně skeptičtí. Právě, že pochybují a opravdu jako to má smysl a dostane se to těm potřebným, takže vlastně i proto se vždycky snažíme ukazovat výsledky té pomoci. Ta pomoc se sice zaměřuje na hodně lidí, ale vždycky je konkrétní. Za každým prostě, za každou krizí je nějaká konkrétní tvář, konkrétní dítě, konkrétní rodina. Takže Češi potřebují mít to ujištění a tu jistotu, že to má smysl. Ale jinak si myslím, že jsme velmi štědří a opravdu i na velkou dálku dokážeme soucítit. Úžasný. To je radost. Ježišmarja, mě úplně zaplesalo srdce zase. Myslím si, že právě ještě jedno spojení, které se nabízí, protože v letošním roce budeme rozjíždět takovou novou kampaň zaměřenou na plýtvání jídlem. Protože člověk nejenom vlastně, když třeba nedojí, vyhazuje, tak nevyhazuje jenom to jídlo, ale i tu vodu, která sloužila vlastně k tomu, k té výrobě. A to bude velká kampaň, kde právě Honzu můžeme nasadit. Tak jo, vidíš to? Takže ty řízky. Ty musíme sníst. Ty řízky musíme sníst úplně buď to celý, ano. Anebo už je teda zase někomu věnovat. A nebo dáme jeden šniclík i Pavle a budou to řízky pro UNICEF. Do Afriky nepošleme. To ne. Koňáku, jak je to s váma? Jak byste se dali dohromady? Takže když už někomu dá někdo jako svatební dar koně, tak asi jste se museli znát předem, anebo vy tak jako chodíte a rozdáváte koně? Mám to říct já na začátek. Honza to řekne na začátek, ale my jsme taky dva až tři brali klidně, jako máme velkou zahradu. My jsme kamarádi přes našeho kamaráda, který taky není úplně tajemství, ale k tomu se dostaneme. A důležitý je, že Jardovi se vlastně vždycky tak jako narodí ty hříbátka, teda ne Jardovi, ale ano. Kobyle. A když se narodilo jedno hříbátko, který se jmenuje Uragán, tak Jarda poprosil, jestli bychom ho jeli pokřtít s Jakubem. Ano. My jsme ho jeli pokřtít a já jsem říkal, ježišmarja, ale ten je to krásný. A on byl to. A teď jsem začal říkat, že bych chtěl vždycky, jako, že jsem chtěl vždycky koně, ale že na tom prostě nemáme ten prostor. A teď Jarda nám vysvětloval celou tu hierarchii a to všechno. No a pak jsme se vzali. Ano. A dostali jsme svatební dar. Ale s rozvahou. Zase to neudělal jen tak střemhlav, protože si zjistil všude u našich přátel, jak to bude v budoucnu a jestli se o toho koníka budeme moci postarat, protože teďka tím, že ve škole, ano. Uragán, učí se, ještě i s maminkou a s Jardou, protože Jarda ten všechny koně bezvadně učí. A váš kůň chodí do školy? Chodí do školy. Jo. Tak. Já kdyby chodil k Jardovi do školy, tak jsem ještě Já jsem pochopil, že ve vaší zvláštní rodině je možné všechno. Proč by kůň nemohl chodit do školy? Když vnučka má dědečka mladšího než tatínka, jako proč by kůň nechodil do školy? Nevidím jediný důvod. Zvláštní rodina, ale to nevím. Náš kůň prostě chodí do školy. Samozřejmě. No a důležitý je, že až bude potom velký, tak opravdu zase skončí u svých tatínku ano. A bude u nás doma a bude sloužit tomu, k čemu bude v té škole naučený. Bude tě tahat do Onzu na sáních. To je krásný. On je normálně jako hubatej. No ale Jarda a koně. Já jsem to říkal na začátek. To je jedno slovo, které já umím, té hypoterapie, protože neumím to všechno to, co Jarda ví okolo, tak to už musíš vysvětlit ty, že hypoterapie vlastně není úplně hypoterapie. My neděláme úplně hypoterapii jako takovou, protože vlastně jakoby, na to já nemám úplně i dosažený vzdělání, který je v tomto vlastně jakoby státě potřebný, ale děláme takzvaně
takzvaně zážitek v kontaktu. Naše zaměření nebo moje zaměření vlastně v tuto chvíli je na sociálně znevýhodněné děti. Ano. Takže já navštěvuju dětský domov v Holicích v tuto chvíli, kde často dojíždíme a děláme tam terapii. Takže my nevozíme a nepolohujeme lidi na koních, ale pracujeme převážně ze země. Aha. To znamená, že už to, že ten koník přijde a prostě oni si ho ošmatlají. Dotyky. Dotyky. Ale hlavně ten koní zrcadlo. Aha. Takže pokud vy máte nějaký psychický problém, pokud vy máte nějaký problémy v hlavě a nedokážete se srovnat, tak přes toho koně já uvidím, že máte nějaký problém a můžu s váma pracovat tak, abyste se uvolnil, abyste si odpočnul, abyste přišel na jiné myšlenky a zvládal s nima pracovat. Ty vidíte, že mám nějaký problém. Nemám koně. Těším se, ale to nevadí. Ano. Já ti klidně dám to zrcadlo. Krásný. A narodilo se vám teď nějaký hříbátko nový? Teďka ne. Poslední přírůstek, co byl, tak byl vlastně uragán, hřebeček. A ten je teďka vlastně majitel Honza s Kubou. Ano, a máte teď nějakou tu klisnu těhotnou? Nebo? Nemám březí. Nemám březí. Není. Protože já mám celkově 6 koní, ano. Takže je to pro mě docela nákladný to. Ano, tak až budete mít těhotnou klisnu. Ty jsi to takhle chtěl říct, že chceš koní. Nenápadně, podívejte se, co si dneska líná huba dneska v dnešní době. To já jsem to nepochopil, ale budu na vás myslet. No, protože potřebuji přes koně, abyste zjistili, jako, jak jsme na tom. Tak. Já moc děkuju za to, že jste dorazili sem k nám na návštěvu a že jsme, jak jsem říkal, poznali Honzu i z další jeho stránky. Prosím vás, teď to bude následovně. Tak ty zůstáváš, ty docela chlastáš, on ti docela chlastá. Víš co, to jsou nervy. Ale to je pořád ten první. Už máme třetí, no. Aleši. Já jsem se toho ještě ani nedotkl. Dotkal. Čili tobě dolejeme, vy dostanete rychlej řízeček a my tak. Pokračujeme dál, protože dneska se v Můžu dál bude i hrát, hned ty konce mi najdou, bude hrát a zpívat. Já se vám teda, ty sedíš tak rovně hezky, já tady sedím. Když mám pravítko, on sedí, tak já jsem... Ne, protože ty mladý to tak mají. Jo, takhle, tak to úplně. Nějaký takový řízkový závěr. Takhle hraju umělci za řízek. Jo, když bude chtít třeba jako někdo natočit desku, tak zavolá v pondělí Kubovi a ve středu půjde do studia točit desku. A v pátek je křes. Tak, a v pátek je křes. Prostě nepřeháním, jo? Chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift, the barefoot king composing hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, but all I was how to shoot at someone who owned through you. It's not a cry you can hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's cold and it's a broken hallelujah. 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 Hallelujah, hallelujah.
diváci, Kuba Kubín v dnešním Můžu dál. Vítej tady u nás doma. Ahoj. Hele, já dostanu, já tady rozjíždím takovýhle mejdany dneska. No, tak ale víte správný. Haleluja. Úžasný, úžasný zpěvák, co všechno řeknem. Skladatel, textář, všechno. Body Poeris, píval s Lucí Bílou a tak dál, a tak dál. Ale co vy dva máte spolu dohromady? Dohromady my jsme kamarádi, ale zbytek my jsme kamarádi, my jsme se asi 3 roky zpátky, to je zhruba, 3 roky zpátky, co jsme se poznali. Já jsem mu psal, že dělám písničky, a protože jsem si všiml, že on má už na YouTube právě jakoby hromadu písniček, co dělal jakoby kdysi. A 30 lety. Kdysi je decentní označení, no. Je to pregnantně přesně řečeno, ano. No a tak jsem mu napsal nějakou písničku, Ježíšek to byl tenkrát. Ano, tenkrát to bylo Čekání na Ježíška. Čekání na Ježíška. A dali jsme to dohromady a od té doby mu vždycky napíšu nějakou písničku, on si to přijede ke mně do studíčka natočit. A takhle to je. Ale on je hrozně skromný, víš, ale důležitý je, že on fakt skládá tak, jakože ty se probudíš, řekneš mu, hele, mám takový a takový nápad a tak. A Kuba řekne, tak jo, já se nad tím zamyslím, udělám to a za hodinku ti přijde celá písnička, včetně textu a tak. Jako jo. Takže naše zpěvačky, až tady to všechno zjistí, tak prostě to takhle bude. Jo. Když bude chtít třeba jako někdo natočit desku, tak zavolá v pondělí Kubovi a ve středu půjde do studia točit desku. A v pátek je křest. Tak, a v pátek je křest. Prostě nepřeháním, jo. Ona je to legrace, ale on je fakt, jako, to jsou takový ty talenty. No jasně. Jo, tak jasný. To já nemám ten talent. Ale teď mě napadá, no, já se vám trauma, ty sedíš tak rovně hezky, já tady sedím. Když mám pravítko, on sedí tak. Ne, protože ty mladý to tak mají. Jo, takhle, tak to už napadá mě, tebe už diváci na Barandově viděli milionkrát, ale ty, který třeba nesledují tvoje stránky, anebo nemají ty CDčka, který vyšly před lety. Ty starý, ano, to bylo ještě na vinilu, ne? Ale že tě neměli šanci slyšet zpívat. No. Zpíval jsi na Barandově už někdy, teď za tu jo, ve vtipu za stovku. Aha. Ve vtipu za stovku. Ale to byla převzatá písnička, to nebyla Kubova, to jenom napsal text. Já jsem říkal, Celine Dion má krásnou písničku, potřebuji udělat, protože prostě my jsme se tenkrát dohodli, že to uděláme a Kuba zase za 10 minut by přišla písnička. Prostě. A tu vy byste tady teďka mohli takhle jako vyšoupnout. Tak něco takovýho, milí diváci, Honza. Jako já nemůžu, já nemám noty, takže já nemůžu zpět. Ale já jsem se pro tebe připravil. Tak jak jsi pro mě připravil? My jsme se tady na tebe připnuli. Na tebe budeme čekat, že si vem... Předplatný časopisu Instinct. Co noty? Noty jsou. Ty si vem spíš brejle, víš? Jako brejle já mám, což o to ty já mám. Fakt jo, já si dělám legraci. Já si myslím, že budu číst jako scénář nějaký. Ne, tak tady máš prosím tě noty. To jsi vymyslel. Ale to je hezký závěr. Ano, dámy a pánové, zpívá ti takhle někdy doma? Nebo? Bohužel. To si chápu dobře, to jsou jenom takový dva kousky, tak to trošku dá. A pomůžeš mi, ale. Tak pojď, tak nevím, kdy se mám chytit. Chyť se. Ale si ty do toho můžeš dělat taky, jako jo. Tak ne, my teďka to bude hluboký kulturní zážitek. Prostě ticho. Nech nás prožít naší katarzi. Pojď, jedem. Živým i neživým, všemu na zemi. I letadlovým čarám, co se rozpouští nad zemí. I těm, co nedokáží soudit, ať jsou souzeni. Malí, velcí a křivolatí prvorození. Se někdy budí s pocitem, že spí, pak přijde světlo a peří větrem neodletí. Žiju si s myšlenkou, že nemám dál co ztratit, pak přijdeš ty a
jak tu cenu neutratit. Cestuju světem dlouho, v Americe jsem byl třikrát a na Eiffelce fotil světce, jak sbírá Niklák. A možná čekám, až si střihnem kámen, nůžky, papír a ty mi řekneš, že si odneseš svůj celý vesmír. Já jsem jen anděl, co si bezstarostně lítá horem a pusou hýbá, jak před velikým Nobelsálem. Já jsem ten anděl, tak nechte mě lítat. Já jsem ten anděl, tak nechte mě lítat. Dej mi říct. Já rovnou rozdávám odměny. Ten je tvůj. Celý. Ale počkej, já si vezmu jednu vidličku a vodu talíř. Tak prostě, mohl by si mi, bylo to úžasné. Já bych tleskal, ale mám řízky. No, dámy a pánové, dnešní setkání v Můžu dál končí. Směj se, tady máš taky šnicel. Nemluv. Ano, ten je tvůj. Kubo, neboj se, ty taky dostaneš. Ale je fakt dobrý. Nějaký takový řízkový závěr. Hele, takhle hrajou umělci za řízek. Dobrý diváci, mějte se krásně. Já doufám, že se vám to dnešní setkání tady u nás v Můžu dál líbilo, že se podíváte na neuvěřitelné... Nebezpečné vztahy. Říkám na neuvěřitelné nebezpečné vztahy, já si to zapamatuju. No a že se opět za týden podíváte na pořad Můžu dál. A pozor, za týden vyrazíme na návštěvu. Mm-hmm. A to tě bude zajímat? To mě zajímá. Tak se podívejte za týden. Počkejte, ale teďka se ještě pusťte aféry, to je taky hodně důležité. Jo, aféry, nezapomeňte, no. Mějte se, dobrou chuť a dobrou noc.